Máme tady další víkendový vlog. Tenhle víkend bude pro mě zajímavý, doufám, že i pro vás, takže jsem se rozhodla, že to zase celé zdokumentuju. Ale teď momentálně začínáme tradičně zase mojí snídaní. Pro změnu dneska mám něco kupovaného. Mám tady závit s ořechovou náplní od Kolka. S vysokým podílem náplně, 60%. A samozřejmě jako to správný prase ho ukusuju rovnou z celého, protože já se stejně s nikým nedělím, takže je to úplně jedno. A víte co, proč bych špinila talíř a nůž, abych si jako ukrojila kousek, který pak stejně s ním. Takže mám závin, mám čaj jako vždycky, mám videa na YouTube jako vždycky a potom se chystám hned do sprchy, protože za prvý si vážně, vážně potřebuji umýt hlavu a za druhý asi vážně, ale vážně potřebuju ohlit nohy, což vysvětlím, až budou ohlený, protože teď to zní divně, ale až vám vysvětlím, proč a co se vlastně děje tenhle víkend, tak to pochopíte. A ne, není to kvůli tomu, že bych měla nějaký rande s Leonardem DiCapriem. Takže tak, já teď jdu teda snídat a potom vám vysvětlím, co a jak. A jsem zpátky ze sprchy s umytou hlavou a s ohlenýma nohama, což vám teď teda konečně vysvětlím. Věc se má tak, že já minulý týden, v sobotu, přesně před týdnem, jsem byla na tetování, a to ne na jednom, ale rovnou na třech, protože mám teď vymyšlený takový malý projekt, kde bude víc menších obrázků dělaných najednou. A ty první tři jsme teda udělali minulý víkend a dneska půjdu na další tři. Takže zaprvé, protože jsem měla čerstvá tetování na noze, tak jsem si jaksi nemohla tu nohu oholit, protože bych narušila to hojení, že jo? A za druhé, protože dneska jdu na další znovu na tu samou nohu, tak jsem potřebovala dneska tu nohu už konečně oholit, aby jsme mohli dál tetovat, protože jinak by mi ji musel holit on. A já nevím, mně přijde divný nechávat si od tatéra holit nohy. Když jsem šla jako na něco na ruce a museli prostě tu oblast trošku oholit, tak jako to mi nevadilo, ale prostě nohy, které si holím sama od sebe prostě pořád, tak mi přijde trošku divný nechávat jako na něm. No což to je jedno. Já vám teďkon teda exkluzivně ukážu, co vlastně jsme tam minulý týden vyráběli, protože zatím jsem to ještě nikde veřejně neukazovala, protože zaprvé čerstvá tetování nevypadají tak dobře jako zahojená, protože jsou červená, nateklá, bůh ví co všechno. A hlavně tentokrát jsem měla takový experiment, kdy vlastně on mi přesto dal takovou průhlednou folii, kterou jsem tam nechala celý týden a tudíž jsem měla vlastně bezúdržbové tetování, nemusela jsem nic mazat, nic omývat a podobně, prostě jsem to nechala žít svým vlastním životem pod tou folií. A teď jsem ji vlastně akorát na konci týdne sloupla a voila, tetování hotový. Což je super, ale ta folie sice je průhledná, ale pořád je vidět, takže jsem nechtěla dělat nějaký fotky nebo tak s tou folií, protože prostě No nic, takže teď vám ukážu, co vlastně teda mám. Ty obrázky, všechny tři, jsou tady na té levé noze od kolene dolů, budeme pokračovat s dalšíma a dalšíma. A jedná se o to, že vlastně každý obrázek symbolizuje někoho důležitého v mém životě. Nebudu vám vysvětlovat, kdo, co, koho, jak a proč, protože vy ty lidi neznáte. Nicméně jsme teda udělali na vnitřek nohy takovýhleho krásného žralůčka. Ne, prostě, já nevím, jako, mně přijde roztomilej. Hádám, že by měl vypadat jako vražedně, ale mně přijde roztomilej. Takový prostě ňuňu. No a z druhé strany mám foťák. Takový starý. Já mám pocit, že tohle je zrovna podle Lejky dělaný, ale ono je to jedno, prostě nějaký starý retro foťák. A takovouhle malou hezkou rostlinku, která no, prostě je roztomilá a symbolizuje dalšího člověka. Takže to jsou moje tři nové obrázky. A jak jsem říkala, dneska odpoledne. Tak. Dneska odpoledne jdu na další tři.
Já vás vezmu sebou, zkusím vám tam něco ukázat, uvidíme, jak to půjde, jestli to nebude mému novému tatarovi vadit. Ale tak teda to můžete čekat odpoledne minimálně cestu tam a cestu zpátky a ukázku teda, co nového mám. A abych teda jako, když už jste na mém kanále, většinou kvůli knížkám, tak momentálně jsem rozečetla Andřeje Pilipinuka Kroniky Jakuba Vandrovce. Což je něco, co by mě v životě nenapadlo číst, ale právě mi minulý týden můj tatér doporučil, když jsme se vlastně začali bavit o tom, že mám ráda knížky, tak říkal, že tohle je jako super, že je to vtipný, je to takový fantazo sci-fi, co si, protože Jakub Vandrovec je exorcista, samouk v gumákách, který likviduje... co to tady píšou, duchy, upíry, strašidla, mimozemšťany, vlkodlaky, prostě úplně všechno nadpřirozeného, mimozemského a tak. On si s tím poradí. Zatím jsem teda přečetla první příběh, který měl jenom pár stránek, bylo to kratičký a jako bavilo mě to, nevím, jestli z toho budu úplně nadšená, ale... bavilo mě to, takže jsem zvědavá, jak to bude pokračovat, nicméně teď zrovna číst nebudu, protože už je pomalu čas na oběd a s přípravou na tetování souvisí to, že se musíte pořádně najíst, takže jdeme vařit. Teď je zhruba 1:45 a já pomalu, ale jistě vyrážím na autobus, abych se dostala do studia na svoje tetování. A já jsem vlastně ještě vůbec neřekla, kam, že to přesně jdu. Studio se jmenuje Black Rabbit a je kousek od Anděla, je to jedna zastávka tramvají, takže vážně jako docela výhodné místo. Mají tam 4 rezidenty a můj tatér je právě jeden z těch rezidentů, vlastně majitel toho studia. Spolumajitel, který se říká Stano Tma. Já vám dolů pod video dám odkaz na jejich Instagram, kde si potom můžete dohledat všechny ty jednotlivé umělce nebo tatéry, které tam mají. Mně se nejvíc líbí Stanův styl, ale mají tam i hodně zase jako holčičí styly a tak. A hlavně mají neustále nějaké zahraniční hosty, jakože fakt prostě docela exkluzivní a pořád se to tam střídá, takže vždycky tam najdete něco, co vás zaujme a na co byste mohli třeba mít chuť si nechat udělat. Každopádně já teda chodím ke Stanovi. Stano je takový strašně fajn kluk, takže doufám, že mě nechá trošku něco tam i natočit. A jeho styl se mi prostě neskutečně líbí, jak jste viděli ty první 3 kousky, co od něj mám, to je přesně on, prostě tyhle ty detailní stínované věcičky, prostě úžasný. No, každopádně teď teda jdu na autobus, potom hezky na metro, zase jako všechno tady v Praze, je to skoro hodina cesty. No, ale to vůbec nevadí, protože já se neskutečně těším. Jinak přes rameno mám svoji věrnou taštičku, kde mám pití a šortky, protože je docela zima dneska a tím, že to děláme na noze, tak by bylo fajn, kdyby se k té noze jako dostal, že jo? Takže v riflích asi mě tetovat nebude. A jinak pití mám vodu sebou, jako vždycky, protože člověk potřebuje hydrataci. A potom mám sebou mangový džus. A to proto, že při tetování člověk vydává hodně energie, tělo prostě se snaží bojovat s tou bolestí a hodně to člověka unaví. Takže já vždycky mám s sebou něco sladkého k pití, bez bublinek, pokud možno, bez kofeinu samozřejmě, a co mi
tu energii rychle dodá, takže se to aspoň trošičku vyrovnává a není to tak náročný a nepřijedu domů potom úplně chcípla. Tím, že děláme 3 tetování, ale malá, tak to nebude zase na tak dlouho, nebude to tak náročné, takže se sebou neberu jídlo. Obvykle, pokud bych šla na něco většího, mám s sebou i jídlo a v přestávce mezi tetováním si ještě taky dám něco, co mi tu energii ještě víc doplní, ale takhle to bude stačit jenom s tím sladkým pitím. Takže tak, já už teda jsem skoro na autobusu a hádám, že se uvidíme zase až ve studiu možná, nevím, tam to nejspíš udělám bez zvuku, jenom zase jako sestřih, protože bych si tam nerada povídala sama se sebou a se svojí kamerou. Takže tak. Skončili a teď jsem na cestě domů. A teď momentálně je 5 hodin, takže jsem byla 3 hodiny ve studiu a zvládli jsme teda 3 nové obrázky. Já vám je potom doma zase ukážu, jak vypadají, i když teď momentálně budou zase pod folií, takže nebudou tak úplně jako čistě vidět, ale budou vidět pořád dobře. A 3 malé obrázky. 3 hodiny času, z toho teda samozřejmě jsme si dávali pauzu mezi jednotlivýma obrázkama a tak, takže jako to není, že by 3 hodiny čistého času jsme tetovali. Tohle studio je strašně fajn, je tam taková milá, uvolněná atmosféra, ty lidi jsou strašně sympatičtí, takže já se tam vždycky odpočinu, je to pohodička. Dneska ještě tam byl jeden host, který tam dělal docela jako masterpiece, takže jsem tak jako okukovala, když jsem měla šanci, co se tam vlastně děje, co tam přibylo. A no prostě pohodové odpoledne, při kterém jen tak mimochodem si odnesu 3 nové ozdůbky na těle, takže já myslím, že docela úspěch. Teď jsem teda na cestě na metro a jedu rovnou domů, protože ačkoliv to byla pohodička a všechno, tak přece jenom jsem zase z toho docela unavená a navíc už bych docela ráda se konečně začetla pořádně do té knížky, protože jsem četla cestou sem trošičku, ale teď konečně budu doma a budu mít ten klid, kdy budu moct prostě v pohodičce číst a číst a číst a číst. Doufejme, jestli se zase ještě něco nevyskytne. No, takže za chvíli jsem v metru a uvidíme se asi zase, až budu doma. Jsem zpátky doma, teď teda se chystám chvíli číst, potom udělat večeři a potom uvidíme, nejspíš půjdu dneska hodně brzo spát. Nicméně vám chci v rychlosti teda ukázat ty 3 nové obrázky, které mám. A jeden se bude ukazovat hodně špatně, takže doufám, že se mi to povede. Ale zase jsou všechny 3 dole na té noze od kolene dolů, prostě doplňujeme další a další. A já z nich mám velkou radost, takže doufám, že se vám budou líbit taky. Takže první je tadyhle pneumatika. Druhá je malá holčička. A třetí, se kterým bude problém, protože tam fakt nic nevidím, je... Doufám, že to uvidíte. Panelák. Prostě panelák. Je teda přesně teď konta folie, takže stejně
Ne, všude sluníčko. Tak, je přesně ta folie, takže stejně a nejsou úplně čistě vidět, ale tím, že je průhledná, tak to není zase takový problém, jako kdybych tam měla prostě nějaký, já nevím, bílej flák něčeho a nebylo vidět vůbec nic. Takže tohle jsou moje tři nové přírusky, což znamená, že teď jsem na 21 tetováních a za týden jdu znova, nejspíš zase na další tři. No, to jenom takový jako update, protože jsem nedávno dělala video o všech svých tetováních a teď najednou jich docela zase strašně přibývá, takže to zase budu muset potom asi nějak updateovat, jenom třeba tuhle z tu nohu. No nic, takže já jdu číst a jíst a tak a uvidíme. Maličká změna plánu. Od té doby, co jsem s vámi mluvila naposledy, jsem zvládla akorát uvařit večeři a sníst jí. Žádné čtení se nekonalo. Vítejte v mém čtecím vlogu. A teď jsem se spontánně rozhodla, že rychle ještě skočím do Datartu a koupím si stativ. Tripod, říkejte tomu, jak chcete, prostě, že konečně si pořídím něco trošičku profesionálního na tohle natáčení. Takže tam teď docela, nemusím ještě úplně pospíchat, asi to stihnu dřív, než zavřou, ale tak nechci tam být zase jako 5 minut před zavídačkou, to není úplně můj styl, tam ty zaměstnance prudit svýma jako požadavkama. Takže tak, jenom teď prostě rychle zaběhnu do Datartu, koupím si, co potřebuju a pak konečně budu doma, ale už zase bude večer. Takže nevím, kolik toho stihnu dneska ještě přečíst. Jinak jsem zhruba na nějaké 70. straně, takže to není, že bych nečetla vůbec, jenom hodně málo. Jsem zpátky. Poznáte, že jste na stativu? Já bych vám ho ukázala, ale jakož na něm jste, tak vám ho těžko ukážu. Nicméně můžete věřit tomu, že je to úplně tradiční, klasický stativ, je v černé barvě, je super a už teď jsem mnohem radši za to, že jsem se konečně rozhodla ho koupit, protože mám volné ruce a můžu mluvit a můžu být kdekoliv v téhle místnosti a pořád budu mít volné ruce. Případně nemusím hledat někde, kde je hodně vysoká polička nebo tak, abych vás odložila, nemusela tam dávat krabice na krabice a knížky na knížky, aby to bylo ve správné výšce. Chápete to? Chápete tu genialitu? Proč jsem to čtvrt na 10, já jsem dočetla na nějakou hustou stranu kronik Jakuba Vandrovce a myslím, že pro dnešek už mi to stačilo. Je fakt, že jsem toho nepřečetla hodně. Na druhou stranu, tohle je knížka povídek, takže sice se týkají jednoho člověka, ale ty příběhy na sebe nenavazují, takže myslím, že nebude úplně vadit, když tuhle stu teď odložím, dneska už teda nebudu číst vůbec nic a zítra zkusím něco jiného. A tak k těm povídkám se budu vracet tak jako postupně vždycky jednu sem, jednu tam, když budu mít zrovna náladu. Protože mě to baví, ale na druhou stranu si říkám, že tohle prostě není psané výhradně proto, aby to člověk četl jeden příběh za druhým jako souvislou knížku. Takže myslím si, že bude pro mě lepší, když si to rozdělím, že se to tak užiju víc. Takže s Andrejem momentálně končím. Ale jako je to zajímavý. Hlavní hrdina je 80letý alkoholik v gumákách, který prostě si žije po svém, absolutně ignoruje veškeré normální lidská pravidla, zákony a tak.
ale zároveň vždycky, když je nějaký průšvih, tak ho vyřeší, pokud ho sám nezpůsobil. Takže jako docela zajímavá hlavní postava, je to zábavné, jenom prostě já a povídky, to úplně nejde dohromady. Takže ty si budu kouskovat a teď mám vlastně celou noc na to vymyslet, co budu chtít číst zítra. Takže tak, já teďkon si pustím nějaký zase seriál nebo něco na YouTube, uvidím, co mě praští do nosu a půjdu pomalu, ale jistě spát, protože to tetování, ačkoliv se to nezdá, tak je to prostě náročné na energii, fakt to jako člověk za sebe vydá při tom sezení a těžko se ta energie potom nahrazuje, když nechcete, já nevím co, pít nějaký energeťák, nebo to asi ne, spíš jíst nějakou energetickou tyčinku. Já nevím, co tak lidi dělají, aby doplňoval energii, já většinou prostě spím. Takže to je plán na zbytek večera, myslím si, že vzhledem k tomu, že je 9:45, když si dám jeden díl sběratelů kostí, který má 3/4 hodiny, tak to mám tak akorát, abych měla v 10 večerku. Takže tak, pro dnešek teda všechno a dobrou noc, uvidíme se zase zítra. Dobré ráno, dneska jsem vzhůru překvapivě brzo, je necelých 9 hodin. A to proto, že mě čeká velice vzrušující věc, která se má stát mezi 9:00 a 13:00. Trochu mě tenhle ten časový interval rozčuluje, protože jako, to je strašně dlouho, ale to nevadí. Já si počkám, protože jako určitě se to stane, jenom nevím kdy. Mají mi něco doručit, na co se strašně těším. Každopádně teď teda budu vstávat, zase klasicky snídaně, YouTube, čaj, takový ty věci jako vždycky, to je prostě můj život. A potom si nejspíš vyberu nějakou novou knížku na čtení, protože nemám úplně chuť pokračovat hned v těch kronikách Jakuba Vandrovce. Takže si vyberu nějakou jinou a snad teda si dám pořádně dlouhou tady čtecí odpočinkovou. Kam jsem s tím směřovala? Prostě si budu číst, nejspíš dost dlouho. Takže tak, já jdu snídat. To, co mělo dorazit, dorazilo. Je to přímo tady za mnou. A ti pánové, kteří to sem donesli, vypadalo, že s tím nemají absolutně žádný problém, takže budu doufat, že asi jim taky nebudu mít problém. Každopádně jdu rozbalovat! Thank you.
je to hotovo, je to hotovo. A já mám konečně svoje krásný, moment, abych viděla, co vám vlastně ukazuju, svoje krásný čtecí křeslo i s kobercem, abych to tu měla útulnější. Až na to, že teda ten koberec se pořád ještě rovná, takže to nevadí. Takže moje čtecí křeslo je konečně hotový, je na místě a takhle tady teď budu mít svůj čtecí koutek. Já jsem naprosto nadšená. Každopádně mi to trvalo, já nevím, asi půl hodiny dát dohromady a docela mi u toho vyhládlo. A teď momentálně nemám úplně náladu vařit něco a vymýšlet, takže co udělám? Objednám si pizzu. A je čas na oběd. Moje pizza konečně dorazila. Podívejte se, jak je krásná. A já vlastně od té doby, co jsem poskládala to křeslo a udělala si čtecí koutek, tak edituju, protože samozřejmě, když si uděláte čtecí koutek, musíte začít editovat. Každopádně knížka, kterou jsem zatím četla dneska, je Slunce je také hvězda od Nicoline Yoon. Upřímně, já, když jsem si ji kupovala, tak jsem si samozřejmě četla anotaci, ale teďkon už si ji nepamatuju. A než jsem začínala číst, tak jsem si ji znova neskoumala, takže nevím úplně přesně, o čem to bude. Jsem na 70. straně. Zatím mě to baví, je to zábavný, je to fajn. A je to zvláštně psaný, ta knížka, já o tom budu mluvit ještě později, ale ty kapitoly... jsou tam různé úhly pohledu a různé jakoby vzdělávací kapitoly. No prostě je to zajímavý a baví mě to. Ale teď už mám strašný hlad, takže jdu jíst a jdu pokračovat v editování, abych to měla připravený, abych to večer mohla už potom jenom nahrát. A tak. Dobrý večer, je neděle, skoro 8 hodin večer a já už pro dnešek pomalu končím se čtením a tím pádem i s vlogováním, protože teďkon se chystám, no, už jsem večeřela, ale asi si dám ještě něco dobrého, protože jsem upekla bábovku a bábovka se hodí vždycky. A pustím si nějaký film nebo něco takového, takže teď už to nebude pro vás nějak extra zajímavé, takže jsem si říkala, že ten vlog tady ukončím. Dočetla jsem během dneška na přesně 200 stranu knížky Slunce je také hvězda a mně se to strašně líbí. Je to, jako už začínám chápat to hodnocení 4,19 nebo tak nějak, co má na Goodreads, protože tahle knížka je skvělá. My vlastně sledujeme dva hlavní hrdiny, kteří se střídají ve svých úhlech pohledu. Ona teda bude deportovaná, on by měl se soustředit na svou vysokoškolskou kariéru budoucí. A tihle z dva se náhodně setkají a rozhodnou se prožít den spolu. Ale v průběhu vlastně těchto z těch změn pohledů z jednoho na druhého, tam máme ještě mezi kapitoly, které vždycky něco dovysvětlují, takže pokud nám tam Natasha řekne něco o svém otci, tak potom může být další kapitola vyloženě o tom otci samotném. A ty kapitoly mají ještě takové podtituly, takže třeba zrovna o tom otci a ta kapitola se jmenuje Samuel Kingsley, což je jméno toho otce, a podtitul je Dějiny lítosti, část třetí, tam jsem teda zrovna skončila. Ale potom tady byly kapitoly Africké vlasy, protože Danielova rodina má obchod s přípravky pro vlasy Afroameričanů. Jinak tady máme třeba kapitolu Servírka, Dějiny lásky. A jsou to prostě takové malinkaté mezičásti. A pardon, tak to byly vlasy korejsko-americké dějiny.
jsou to takové prostě maličkaté části, které vám ale doplňují ten příběh o úplně, úplně nový level. Já nevím, jak líp to vysvětlit. Třeba Natasha jde za právníkem a potom tam máte dvě kapitoly, jednu o asistentce toho právníka a jednu o tam samotném právníkovi, které vám dovysvětlují vlastně zase pozadí jejich příběhů, takže vám to přidává prostě další a další rozměry i pro úplně vedlejší postavy, pro lidi, kteří nejsou zase tak důležití. Je to prostě, je to skvělý. Mě to neskutečně baví. Tahle ten aspekt, tahle ta část toho, jak je to psané, se mi neskutečně, neskutečně líbí. Já prostě, kdyby byly takovéhle knížky všechny, tak bych byla naprosto spokojený člověk. No, takže nějakých 200 stran, což znamená, že jsem ve 2/3 zhruba. A myslím si, že zítra tu knížku zkusím dočíst. Uvidím, jestli nebudu ještě díl v práci, ale myslím, že pokud normálně dorazím z práce domů, tak ji dočtu, protože se zase nebudu moc odtrhnout. Já vlastně dneska, když jsem zrovna nestavila tady to křeslo a to a nejedla a nedělala takové ty věci, co člověk musí dělat, tak jsem prostě pořád četla, protože mě to strašně vtáhlo a zajímalo mě, co se bude dít dál. Takže tak, to je teda všechno. Já doufám, že se vám tenhle ten vlog líbil. Bylo to zase něco trošičku jiného tím, že jsem byla na tetování a to křeslo přišlo a tak, takže doufám, že to zase bylo nějakým způsobem pro vás zábavné. Jestli se vám líbilo, tak mi to napište dolů do komentářů. A to už teda bude všechno, protože už takhle to bude strašně dlouhý video. Mějte se krásně. Ahoj.